Demonstrace připravují střední školy, které se pražský magistrát chystá zrušit. Vedle obchodní akademie v Nuslích se na seznamu nově objevila prestižní elektrotechnická průmyslovka ve Strašnicích. Učitelům výběr magistrátu připadá jako náhodný typ. Ještě na konci roku tam totiž paradoxně investoval stovky tisíc do nového vybavení učeben. Na prestižní elektrotechnické průmyslovce ve Strašnicích to vře. V době přihlášek na střední školy pražský magistrát vypustil šokující zprávu. V červnu končíte. Studenti a učitelé za 3 dny sebrali pod petici už přes 500 podpisů. Není možné, aby zkrátka udělali rozhodnutí v lednu, přičemž mě ještě v prosinci schválila ta zastupitelstva investici na tuto konkrétní učebnu, kde stojíme ve výši 750 000 korun. Pokud by se v této škole přestalo učit, tak v žádném případě by to nebylo, že by se to někomu jako prodalo. Musí být připraveni na to, že za 5, za 6 let se začnou opět střední školy naplňovat. Magistrát tady během 6 let investoval 17 milionů a teď by škola měla zet prázdnotou kvůli nízké naplněnosti. Technika velice rychle zastarává, takže pak by se to všechno vyhodilo a začalo by se zase od nuly. A další škola na odpis. Obchodní akademii Svatoslavova v Nuslích, která funguje i jako lyceum, už magistrát nechce dotovat. Nájem roční 2,7 milionů korun v budově, která je využívána zhruba z necelých 40%, tak je to opravdu velký luxus. Přestože jsou jarní prázdniny, několik studentů je ve škole. Připravují transparenty na demonstraci plánovanou na konec února. Obávají se, že nebudou moci dokončit studium. Škola, kam mají přejít, totiž nenabízí předměty obchodního lycea. Kdyby jsme byli sloučení, nebudeme mít splněný hodiny, které potřebujeme vlastně k maturitě a k dalšímu vysokoškolskému studiu. O budoucnosti obchodní akademie i elektrotechnické průmyslovky budou 28. února rozhodovat zastupitelé. Luděk Jíra, Česká televize, Praha.